Čau, já jsem Honza, mám 2 děti, je mi 42 let a rozhodl jsem se být youtuberem. No tak to nemůže dopadnout dobře. Mám několik servisních firem, opravujeme elektroniku, fitness pásy a právě i také elektrické koloběžky, které se staly i mojí největší vášní. A o nich bych rád točil právě videa. Jako sice jezdím jak prase, ale když vidím děti, psy, alebo bruslaře, ty zvlášť, tak brzdím. No a k tomu youtuberství mě přivedly právě i moje děti, protože pořád něco točejí, různý TikToky a tak dále. Tak jsem si říkal, když to zvládnou oni, tak to zvládnu taky. Akorát, že teda oni mají víc sledujících a fanoušků než já. Protože děti mám rád docela. Si mají vodítka a bruslaři jezdí jako Kolem e-koloběžek koluje řada mýtů, polopravd a řekl bych i nesmyslů. A tak jsem se rozhodl to uvádět na pravou míru. Třeba teď sedím u řeky Berounky na svém oblíbeném místě, kousek od Kazína u Prahy. Tady to mám fakt rád. A přijel jsem sem na tomhletom stroji, což je Jume X11, která má 6000 W. To je silnější než můj elektrokotel, co mám doma. A tak co, může se na něm jezdit nebo nemůže? Na cestách, mimo cesty? Tohle všechno bych rád postupně vysvětlil a vyvrátil různé polopravdy a lži. Chystám se natáčet různý videa od nás ze servisu z Holešovic, to znamená různý rady a tipy, jak o koloběžku pečovat, jak se o ní starat, aby vám vydržela co nejdéle. Musím říct, že trošku to vrže, protože jsem to po zimě nepromazal a hlavně, že chci radit s údržbou elektrokoloběžky, co si můžete třeba udělat doma, ale co už je lepší přenechat odbornému servisu, jak o ní pečovat třeba v průběhu zimy, například o baterii, protože samozřejmě nikdo nechce, abyste vyhořeli. Fire! Potom vás určitě neminou ani různé testovací jízdy, rychlostní rekordy, porovnávačky a tak dále. Takže pokud chcete vědět víc o elektrokoloběžkách a o servisu, tak mě sledujte. A nebo ne, a možná to za pár měsíců vzdám.